Víte, že se musíte... A, to byla hrana, škoda. Kdyby náhodou jste se taky dvakrát přijel, tak nás čeká ještě rozstřel. Připomínám další ceny, to první ceny je učení tohoto vozidla Hyundai i30 na víkend zdarma, kterou cenou je se na základní výbavy do auta pro motoristy, no a třetí cenou je autokosmetika pro vaše auto. A ne, tak tady to máme za nula a poslední bolec, prosím jméno, Petře, je to chybí stáno pro vás, pojďme na to. Tak, zkušíme pro míč. Tady už máme jeden náhradní, takže teď se můžeme pokračovat. Ne? Zkusme nahoru.